Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát jsou to nákupy za měsíc březen a tentokrát jsou čistě kosmetické. Já jsem v březnu nakupovala docela dost, ale ne úplně kosmetiky, většinou věcí, kterou jsem koupila a bylo toho fakt hodně, byly věci do domácnosti, protože jsem se začátkem dubna stěhovala a ještě pořád to nemám úplně všechno, takže o věcech do domácnosti, pokud by vás to zajímalo, mám v plánu natočit samostatný video. Tak, ale teď se teda pojďme podívat na to, co jsem si koupila za kosmetiku za měsíc březen. Největší nákup, byť to zase jako až tak nevypadá, já jsem dělala blush, protože mi došlo, že z nového bytu to zase nebudu mít až tak blízko, jako jsem to měla z toho starého. Došel mi šampon, došla mi maska, tak jsem si obojí koupila. Koupila jsem si Mask of Magnaminty, což je maska na mastnou pleť. A je absolutně jako úžasná, tohle je moje druhý balení a pokud máte fakt jako masnou pleť, která má sklony jako se zanášet, máte problémy s černýma tečkama a vůbec s nedokonalostma, tak rozhodně jako doporučuju, fakt perfektně to funguje. A pak jsem si tam koupila šampon I Love Chusy. No a napodruhý jsem si tam koupila věci už čistě pro radost a to jsou věci do koupele. Vybrala jsem si tam dvě balistiky a musím se přiznat, že jsem jako úplně blbá, protože jsem musela jako hodně přemýšlet, jaký je rozdíl mezi balistikou a pěnou do koupele, kromě ceny. A pak mi teprve došlo, že celá balistika jako tu vodu jenom obarví a že nedělá tu pěnu. Takže jsem si koupila balistiku Fitzbanger a balistiku Honey Bee. Fitzbanger má vonět po karamelu a jablkách a má to být taková ta jako hravá balistika, která má prostě plout po tývaně, šumět a barvit vodu od takhle ty jedovatý žlutý barvy až po zelenou. A tahle Honey Bee je teda medová včelka, ta je taková jako, vy to asi neuvidíte, taková jako žluto hnědá béžová. A ta teda voní opravdu krásně, jako voní strašně jako sladce, silně, medově, trošku jako do karamelu, trošku do květin. Já mám teď sprcháč It's Raining Man a ten podle mě voní jako skoro stejně nebo hodně podobně a taky to má šumět a dělat nějakou show, tak jsem na to strašně zvědavá, jaký to bude a už se hrozně těším, až tohle video natočím a budu moct si dát vanu, konečně. A pak jsem se tam teda koupila jednu pěnu do koupele, protože pěny do koupele jako já všeobecně můžu a tohle je pěna Comforter, voní černýho rybízu. Voní tak jako sladce, lehce, trošku jako ovocně, je to pěkná vůně, tak jsem zvědavá, jak moc jako napění a jak bude reálně vonět potom v té vaně a už se těším, až ji tam utopím. K tomu jsem teda dostala vzorečky, vzala jsem si vzoreček kondicionéru Retreat, na který jsem jako strašně zvědavá, protože moje vlasy teď opravdu zlobějí a pak jsem dostala vzoreček Vemu Imperialist a pak jsem teda dostala ještě vzoreček Vemu Celestial, který mám někde u přítele a ten použijem a ten je dobrý jako. No a pak jsem dělala nákupy na Parfums, protože jsem opět zjistila, že z tohohle bytu to nebudu mít tak blízko. Tak, koupila jsem si tam dva produkty na vlasy, protože jak mi došel šampon a já jsem chtěla ten I Love Chusy ještě jako nakombinovat s něčím pro zničený vlasy, abych je prostě jako nevysušovala zbytečně a došla mi maska na vlasy. Takže jsem sáhla po značce, na kterou jsem měla hodně dlouho spadeno, je poměrně jako drahá a je to teda značka Macadamia, která je prostě určená právě pro poničený a oslabený vlasy. A koupila jsem si další balení sprchového gelu od Pharmonic z vůní z kořice a karamelu. Je to strašně silná, strašně sladká vůně. Úplně úžasná. No a nakonec jsem si tam koupila tělové mléko Neutrogena. Tohle to červené pro extrémně suchou a dehydratovanou pleť. Já jsem teď znovu používala něco jiného a vzhledem k tomu, že se mi zase začal obývat exém, tak to byl jasný impuls, že se mám vrátit k tomu, co mi prostě jako tělu vyhovuje. Takže to nakonec dopadlo tak, že mám rovnou dva. Tak to už je ode mě všechno. Doufám, že se vám tohleto kosmetické video líbilo. Dejte mi vědět, jestli vás z toho něco zaujalo a jestli byste něco z toho chtěli vyzkoušet. Mějte se krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!